Dobrý den, ahoj, vítejte u další recenze na nářadí AEG. Tentokrát popovídám něco o téhle přímočaré pile. To AEGčko tak dělá přímočaré pily jak tady toho žehličkového tvaru, tak i ty, které se drží vlastně za tělo toho nástroje nebo za ten hříbek. Já jsem si koupil tuhle, protože vždycky jsem tak nějak dělal s touhle, tak jsem o tom ani nějak nepřemýšlel, že bych si koupil ten druhý tvar. Je to taková standardní přímočarka se standardní možností nastavení. Tady nahoře je kolečko pro regulaci otáček, spoušť, aretace. Tímhle se nastavuje předkmit, jsou tam 3 stupně předkmitu. Tohle slouží k zapnutí ofuku. Když to je vypnutý, tak si připojím tenhle adaptér, napojím to na odsávání a pokud odsávání nepoužívám, tak si zapnu ten ofuk a ten mě odfukuje třísky od pilového plátku. Další věc, co se nechá nastavovat, je úhel řezu tím, že se naklápí tady ta základová deska. Ta se tady povolí a má tam různý stupně, protože tady jsou takové zuby, do kterých zapadá po určitých stupních ta základová deska. Takže já tím, že si zaseknu do určité polohy a zajistím, tak si nastavím různý úhel až do 45 stupňů. Další věc, která u toho je, která je super, je beznářadová výměna pilového plátku. K tomu slouží tady ten čudlík, páčka, asi je lepší slovo. Funguje to tak, že tu páčku takhle vychýlím do strany, zasunu tam ten pilový plátek, páčku dám zpátky a drží to. Je to super věc a zároveň to je věc, se kterou jsem měl problém a musel jsem ji vlastně reklamovat. Když mě ta pilka přišla, tak jediný plátek, který v tom držel, byl ten originál, který k tomu byl přiložený, ale v pohodě jsem to reklamoval. Vyřízení reklamace trvalo 3 týdny. Docela, co se mně nelíbí, tak je, že já tu přímočarku nemůžu dát do toho kufříku s tím plátkem. Vždycky, když ji do toho kufříku dávám, tak ten plátek musím vyndat. Já ty kufry docela hodně používám, nebo vždycky ten vercek zase dávám zpátky do kufru, takže to je trošku takový nepříjemný, ale říkám, je to tam daný rychle, takže zase až tak extra problém to není. Co v základu bylo u té přímočarky? Ten pilový plátek, tady ten adaptér na připojení odsávání, pak tady ta záležitost, která slouží k tomu, abych si nevytrhával vlákna. Tady se to nasune a vlastně mě to přimačkává to okolní dřevo kolem toho řezu a teoreticky by se mi nemělo tolik to dřevo vyštípávat směrem nahoru. Já to moc nepoužívám. Obecně já spíš tu přímočárku používám na nějaký řezy, kam se samozřejmě nedostanu s jinou pilou a kde mi tolik nezáleží na tom výsledku. Kdybych měl s tímhle řezat otvor pro varnou desku nebo dřez v pracovní desce, dřevo třískový, tak ta pilka prostě trošku mě to podřízne. Ani nic jiného od takové pilky v téhle cenové kategorii nečekám, takže nemám s tím žádný problém a na takovou práci si vemu třeba ponornou pilu. Další věc, co u té pilky byla, je tenhle kryt, ten se nasune takhle. Nějak. Tak. Tak. A potom tenhle plastový kryt téhle základové desky, který byste měli použít, když
už řežete na něčem, co si nechcete poškrábat, tak tam dáte tady ten plastový kryt. Takže taková standardní přímočárka, řekl bych takový střední třídy na běžnou práci, naprosto dostačující, jsem s ní spokojený na to, na co ji potřebuju, na to mě bohatě stačí. Tolik k dnešní recenzi, budu se těšit příště, nashledanou a čus.